Mám být v rohu, ale tady Pepiček je hrozně impertinentní. Děti, kde se berou tyto předčasně vzdělané děti? Paní já nevím, co to znamená impertinentní. Emile, prosím tě, neplakej. Ty jsi tady z vysoké školy na praxi, ty máš být těm dětem příkladem, ano? Myslím si, že by si trošičku... se měl snažit, aby si byl dětem příkladem a trošku ji dobře vyslovoval. Tak já se budu snažit. Ano, dobře, tak já nevím, co ten pajdák nám posílá poslední dobou. Tak co pak, Pepa, ne? Já jsem zežral vlastní kuchyň a ono to je do kysela. No, vidíš, to jsou přesně informace, které nepotřebuje vědět ani pedagog. Tak můžu taky zpapat svoje šušně? Ne. Jak ty papat vaše šušně, paní učitelko?